Dobrý den, dozvíte se něco o možnostech využití uzené kýty. Uzená kýta je dárkem, který potěší každého. Ozdobte si stůl na hostině uzenou kýtou a máte zároveň výdatný zdroj masa. Uzené kýty vyrábíme z vepřových kýt českých selat. Uzená kýta, mnoho požitku skýtá a cena od nás vás také potěší.